všechny zdravím, všechny naše posluchače a posluchačky u našeho podcastu CSC Security Insights. Mé jméno je Zdeněk Rod a dnes jsem tu sám, bez Tomáše, neboť Tomáš má nějaké pracovní povinnosti. Každopádně, jak nastínil předchozí díl, u Číny ještě chvilku zůstaneme. A proto jsme si pozvali speciálního hosta a mého dobrého kamaráda Jana Železného. Honzo, vítáme tě u nás v podcastu. Ahoj, ahoj, díky za pozvání, je to čest. Díky moc, jestli se nás udělá čas v tvém nabitém programu. První něco o Honzovi. Vlastně Honza je expert ODS pro zahraniční politiku, je člen programového týmu pro zahraniční politiku a EU. Zároveň dokončuje doktorát na mé alma mater, katedře politologie a mezinárodních vztahů v Plzni a také je politickým komentátorem pro Info.cz. Dlouhodobě se zaměřuje na proměny mezinárodního řádu a polaritu mezinárodního systému, na mocenské soupeření mezi USA a Čínou a na oblast Indo-Pacifiku a politickou ekonomii. Takže Honza je velmi širokospektrý a je to velký znalec obecně Číny v mezinárodních vztazích. A já se dnes s Honzou budu bavit o tom, jak na tom Čína dneska vůbec je, jaké má ambice v Indo-Pacifiku, jak vypadá jí vztah s USA, čeho se vůbec Čína snaží dosáhnout v Arktidě a proč poslední dobou Čína tak vehementně usiluje o vesmír. Témat máme celou řadu, snad to stihneme nějak pokrýt. Každopádně, Honzo, takhle, když se zeptáme hned jako ze začátku, jak na tom Čína dneska obecně je, když to vezmeš tak nějak jako z vrtulníku? Economist pravidelně reportuje o tom, že čínská ekonomika zpomaluje. Tak co je na tom pravdy? Jak na tom Čína dneska je? Tak Čína se momentálně nachází v situaci, kdy řeší takový poměrně základní rozkol mezi svými politickými ambicemi, které jsou napojené i na tu vnitřní politiku, jak se Čína prezentuje i svým vlastním lidem, zvlášť teda po nástupu prezidenta Xi Jinpinga, a zároveň řeší rozpor toho, že tyhle ty své zahraničně politické ambice musí podepřít nějakou funkční ekonomikou, což do dlouhé doby jako nebyl problém, že není to ještě tak dlouho, kdy jsme byli zvyklí vídat dvojciferný ekonomický růst roční prostě HDP Číny, což teď se v podstatě neděje. Samozřejmě měli jsme tu nějakou covidovou pauzu, která celkově globální ekonomiku srazila poněkud na kolena, ale ta obecná představa byla, že po tom, co se Čína otevře, uvolní své covidová opatření, tak nastane zase nějaký takový jako velký boom. Teď jsme třeba viděli ve Spojených státech, byť ho tam někdo třeba až tolik nečekal. Jo? Ale u Číny se tohleto z nějakých důvodů nestalo. Čína se sice vrátila k ekonomickému růstu, pravděpodobně to vypadá, že si splní ten svůj cíl těch 5% HDP ročně, což teda zase jako je zajímavé, že už tohle je takový trošku jako příklon k realismu, protože byly takové ideje o tom, že by se mohla třeba vrátit i k těm dvouciferním částkám nebo aspoň k nějakým 7%, což se nenaplnilo. Na druhou stranu se prostě ukazuje, že ten ekonomický motor už nefunguje. A Čína se teď dostává do situace, kdy odborně se tomu nazývá middle income trap, jo? Jakoby past středního příjmu. To znamená, že ta její ekonomika se dostala do fáze, kdy měla velice funkční model, který byl schopen podepřít i její zahraničně politické ambice a dosáhla nějakého střední rozvinutosti, ale ukazuje se, že k tomu, aby se posunula k těm vyspělým ekonomikám světa, i v přepočtu třeba HDP na obyvatele, aby měla prostě sílu plnit ty svoje zahraničně politické ambice, takže potřebuje model nový. Jo, vidíme teď, že prostě třeba domácí spotřeba nefunguje tak, jak si komunističtí vůdci předpokládali. Prostě čínský spotřebitel je velmi konzervativní a nechce nakupovat, bojí se. Zároveň prostě z různých důvodů opadají přímé zahraniční investice. Jo? Třeba západní firmy, americké, evropské už nechtějí tolik investovat do Číny. A ten model v podstatě, když se začalo řešit, co s tím, tak Xi Jinping přišel s tím, že že by Čína zavedla něco, co mu se říkalo jakoby duální ekonomika nebo ekonomika duálního jako proudění. Jo? Což znamenalo, že ten model nebude už založený na tom, že to bude nějaká továrna, která bude velmi exportovat a zároveň ty peníze za nimi proinvestuje do infrastruktury, ale že součástí tohoto modelu se stane i domácí spotřeba. Tak jako je to v těch vyspělých ekonomikách, známe to v Evropě, známe to z USA. A to se teď ukazuje, že se nedaří. A teď co s tím jakoby dělat? No, samozřejmě Čína teď jako tenhle problém řeší. Určitým způsobem se předpokládalo, když už tak, i před tím covidem už někteří odborníci říkali, že možná jakoby ta situace nebude tak růžová, tak byla idea toho, že v podstatě
jestliže nemůžeme už doma nějakým způsobem tu ekonomiku nabudit, tak ji přesuneme trošku jako i do zahraničí. Jo? A třeba celý ten BRI, pása stezka, existují i jakoby ekonomové, kteří říkají, že v podstatě by samozřejmě Čína to jakoby nepřizná, a že to byl projekt nejenom k tomu, aby Čína získala vliv v zahraničí, to znamená v těch jakoby oblastech toho globálního jihu, o který se teď hraje, protože pochopila, že v podstatě jakoby i kvůli regulatorním omezením třeba v Evropě a v Americe, nemluvě o nějakých bezpečnostních otázkách samozřejmě, takže úplně neuspěje, takže se zaměřila na globální jih. BRI měl být nástroj, jak zvýšit svůj politický vliv, ale zároveň i jak v podstatě té Číně dodat nějaký další ekonomický drive. Že najednou mohla investovat v zahraničí, jo? Mohla rozvíjet nové obchodní vztahy, které třeba předtím nebyly, protože se ty státy toho globálního jihu na tohle slyšely, protože jim to chybělo z té Evropy úplně, že teď nějak Evropská unie má nějakou ideu, že Global Gateway, která snad by to měla nějak řešit. No a z Ameriky taky. Jo. Navíc prostě Amerika byla chápána sice jako mocnost, která nemá tu třeba jako koloniální historii, v případě třeba Afriky a některých států, což byl problém u té Evropy. Na druhou stranu v podstatě jakoby, jak je to všechno strašně propojený. Jo? Moc se o tom nepíše, ale třeba velkou zátěží pro země globálního jihu je současný třeba zvedání úrokových sazeb amerického Fedu. Jo? Že Fed tím řeší samozřejmě svoji domácí ekonomickou situaci, snaží se nějakým způsobem krotit inflaci, jenže řada těch rozvojových zemí nebo zemí globálního jihu, nebo jak je chceme nazývat, tak v podstatě si nabrala půjčky v dolarech, jo? Protože jejich měny byly nestabilní. A tím pádem, jakmile rostou úrokové sazby, tak je to pro ně strašná zátěž a řada třeba těch afrických jakoby, politických vůdců tohle to velmi kritizuje, ale jako reakce Fedu prostě byla, my jsme odpovědní za monetární politiku ve Spojených státech a jako co se děje u vás je trošičku vaše jako starost. Takže v tomhle kontextu se Čína rozhoduje. Jako v této souvislosti, protože my jsme se v minulém videu bavili o čínské dluhové diplomaci a o tom, jak to asi, že to je poměrně problematický koncept. Nicméně souvisí to teda s tím, že Čína půjčuje státům právě toho globálního jihu, v Latinské Americe, v Africe, v Asii. A teď mě napadá taková myšlenka, pokud ty říkáš, že americké peníze budou drahé, v následujících letech budou drahé, protože tak obecně americká centrální banka jako úplně neukazuje nebo nemá záměr snižovat ty úrokové sazby, tak znamenalo by to, že by ty státy toho globálního jihu spíše šly za Čínou a jako za dalším zajímavým věřitelem a půjčili si teda v čínských juanech? Já si myslím, že tohle to nemůžeme vyloučit, jo? Protože jako když si přečtete poslední zprávy nebo zápisy ze zasedání Fedu, tak tam je jako jasná politika higher for longer. Jo? To znamená vyšší úrokové sazby po delší dobu, takové ty představy třeba i finanční trhu, že ten Fed prostě to začne hned sekat jakoby dolů, se zřejmě nenaplní, což je přesně ten pak bude mít efekt na ty státy rozvojového světa. Doteďka to bylo tak, že samozřejmě jako nevýhodou těch čínských půjček, aspoň o tom, co je o nich známo, ne vždycky je všechno známo, to víš dobře sám, když to studoval, že je to občas trošičku oříšek, ale o tom, co je známo nebo se spekuluje, tak v podstatě jakoby oni byli někdy dražší, třeba co se týče jakoby úrokových sazeb, navíc Čína jakoby není zrovna ten lender, který by jako byl schopen ty půjčky odpouštět. Ona spíš jako když řešila nějakou restrukturalizaci těch dluhů, tak se třeba prodlužovala se splatnost a tak dále. Není úplně jako nakloněna k tomu, co třeba dělají někteří ty západní donoři, že pak se ty... A to jsme se bavili v tom minulém videu přesně, jakým způsobem. No, přesně tak, jo. Takže tohle to samozřejmě bylo pro ty státy do určité míry problematické. Na druhou stranu v podstatě, jestliže bude tahle ta situace, tak možná jakoby ty úroky se srovnají, na druhou stranu prostě odpadá tam i řekněme, nějaký jakoby ideový rozměr, který prostě ty západní donoři požadují, a plus samozřejmě nějaká kontrola jakoby plnění vůbec těch programů je samozřejmě na západě mnohem tvrdší. Navíc třeba teď, že byl třetí summit pásu a stezky v Číně, kde Xi Jinping vystoupil a řekl, že chystá restrukturalizaci tohoto programu s tím, že se Čína chce zaměřovat na, doslova řekl, menší a krásné projekty, což znamená, že takové ty jako megalomanské úplně stavby asi pravděpodobně už dál nebude praktikovat. To trošku připomínalo takové ty bílé sony z těch 60. 70. let, jako Západ se snažil nějakou rozvojovou politiku praktikovat nepříliš účinně. Čína si tím zřejmě teď taky prošla, sama na tom něco tratila, zjistila, že i někdy to ty vztahy třeba s tím globálním jihem trošku jako poškodilo. Na druhou stranu je tam nějaká prostě reflexe a pořád to pro řadu z těch zemí, dle mého názoru, ještě za těchto úrokových sazeb bude rozhodně zajímavé.
Okay. Takže to je obecně vlastně ta ekonomická rovina, to je jako, jak na to Čína je, co dělá ve světě. Je pravda, že ten čínský vliv v Africe roste, zejména z důvodu těch zajímavých nerostných surovin, které prostě Afrika, zejména ta subsaharská rovníková Afrika nabízejí, vzhledem k tomu, že Čína také je velkým výrobcem baterek a obecně těch zelených technologií. Takže proto ta Afrika, ty jsi zmiňoval přesně projekt Pás a stezky, možná pro posluchače, tomu se jako druhým názvem, že říká často ta nová hedvábná stezka. Jo, teď už se užívá, je proto celá řada označení. Ale kromě ještě té ekonomické roviny, tak jako Čína má i dlouhodobé různé jako geopolitické ambice. A dlouhodobě to pnutí vzniká právě v tom Indo-Pacifiku. V oblasti tedy je to Indického pacifického oceánu, tato oblast má strategickou polohu i pro oblast mezinárodní, pro oblast toho globálního trhu, dopravních řetězců a tak dále. A i Evropská unie má novou strategii pro Indo-Pacifik. Právě z těchto důvodů Spojené státy. To je Česká republika jinak dávno. Česká republika má strategii pro ten Indo-Pacifik, protože pro ty dodavatelské řetězce to je klíčový region. A teď jaké ambice Číny v tom Indo-Pacifiku? Protože Čína tam má nějaké ambice. Kdybys to popsal ve stručnosti, o co Číně jde v tom regionu tedy? Tak ono jakoby v podstatě ta situace v regionu odráží už trošku to, o čem jsme se bavili. To znamená, ten region je specifický tím, že samozřejmě můžeme říct o každém jakoby regionu světa, že se v něm nějakým způsobem odráží i to globální rozložení moci. Indo-Pacifik je takový trošku jakoby hotspot, nebo všechno tam probíhá trošku na steroidech ze dvou důvodů, že ty dvě nejmocnější entity nebo ty dva nejmocnější aktéři, to znamená Spojené státy jako nějaká offshore power v Indo-Pacifiku a Čína, tak v podstatě jsou tam přítomny. A zároveň i ty další mocnosti a světové jako ekonomiky také. Jo. Je tam Indie, je tam, nezapomínáme na Japonsko, které jako dlouho bylo takovým jako hráčem, který se i díky článku 9 jejich ústavy pacifistické jakoby přehlížel, ale právě i v reakci na to, jak se Čína posiluje, jak v podstatě expanduje, tak začal být aktivní. Čína se v podstatě snaží o to, aby se jí podařilo alespoň částečně jakoby posílit svoji moc, co se týče i jakoby geopolitiky, vytvářet nová spojenectví, ale zároveň tady se jakoby uvědomuje, že má ohromný handicap třeba oproti Spojeným státům, jo? Protože to, co se jako říká, že je ten největším aktivem Spojených států v Indo-Pacifiku, je jejich síť aliancí, která stahají ještě v podstatě většina z nich z dob studené války, že jo, jakoby ty smlouvy s Japonskem, to jsou třeba typicky Filipíny, obecně tak, Jižní Korea, Jižní Korea, Japonsko a tak dále, že jo. Jo, a právě to dobře, že jsi zmínil ten Vietnam, protože to je třeba právě hodně jakoby zajímavé, že Spojené státy, a je to i součástí třeba jejich národně bezpečnostní strategii už od Trumpa, v podstatě ta 2017, co byla, tak to zmiňuje, že chtějí uzavírat i takzvaná jakoby nová partnerství. A ta partnerství jsou právě jako určena pro státy, které třeba mají vztahy s Čínou blízké, což je přesně jako otázka Vietnamu, ani jako geopoliticky to nemůže být jinak. A zároveň se jakoby mají trošku z té Číny jakoby strach, ať u toho Vietnamu je to hodně i historická záležitost. Jo, ale takže jakoby i Amerika na to reaguje, takže se snaží nalézt nějaký způsob, jak tyhle ty státy si získat, což dělá i ta Čína. Pro Čínu je důležité samozřejmě z hlediska její geopolitické polohy, aby získala to, čemu se někdy říká první pás ostrovů. Jo, v podstatě to území od Číny směrem ke Spojeným státům, že bychom to hodně zjednodušili, do toho Pacifiku, je rozděleno, jakoby, když se třeba admiralita americká pracuje, do různých jakoby pásů, ostrovů a území. Ten první pás zhruba jakoby obsahuje, že Japonsko, Tajván, jde v podstatě k Jihočínskému moři až k Filipínům, Palawan, že jo, jakoby třeba ještě tohleto území. Jo. To je takový ten první pás, kdy se říká, i američtí takové říkají, tam Čína cílí, protože tohleto jsou naprosto strategické oblasti. Pokud by se Číně podařilo třeba získat Senkaku zpět, pokud by se jí podařilo získat Tajván, pokud by se jí podařilo expandovat svou moc v Jihočínském moři, tak vlastně ovládne většinu naprosto klíčových námořních tras v té dané oblasti. Jo, kdy v podstatě jakoby nějaká třetina světového námořního obchodu prochází Jihočínským mořem. Jo. To je naprosto zásadní oblast a je to zásadní i pro Čínu. Protože Čína stejně jako ostatní ekonomiky Asie je velmi jako surovinově chudá, byť se nám to nemusí zdát právě třeba ve stavu, když se bavíme o těch baterkách do elektromobilů, ale v podstatě vzhledem ke své spotřebě a vzhledem i k rozložení toho, co všechno potřebuje, tak ona je stále závislá na importu různých surovin. A velká část toho importu jde do dneška přes moře, jo, jsou to třeba dodávky jakoby ropy a zemního plynu z Blízkého východu, nějaké ty suroviny. Jenom, Honzo, když se často hovoří o tom, že Čína postrádá nějaké suroviny, jako je něco, co Čína nemá?
Jako, nebo toho má málo? Jako, kolik má ropy, nebo má zemní plyn, nebo to Takhle. dováže? Čína není to o tom, že by Čína byla surovinově chudá sama o sobě, což se má se nelze říct o Japonsku. Jo? Japonsko řeší úplně Jasně, to jako dováží skoro všechno už, no. no, přesně tak šílené jako problémy, to je třeba důvod, proč do dneška Japonsko spolupracuje s Ruskem a dováží plyn ze Sachalinu, protože prostě nemá jinou možnost a i Amerika to toleruje, protože ví, že se to jinak dělat nedá. Jo. Čína jakoby respektive má vesměs všechno, ale ta její spotřeba té ekonomiky je hrozně veliká a navíc Čína je poměrně, řekl bych, jako možná to nás na západě může až jakoby překvapit, protože my máme pocit, že jsme tady jakoby ti strategové a geopolitikové, ale Čína poměrně jakoby strategicky se snaží diverzifikovat ty zdroje. A i šetřit si některé vlastní. Takže třeba ona ano, v posledních letech otevírala, že by nějaká nová ložiska třeba ropy v Xinjiangu, jo, nebo i ve vnitřním Mongolsku, ale snaží se spíše jakoby i dovážet některé věci, aby diverzifikoval. To znamená, máme vlastní zdroje, něco dovážíme a to, co dovážíme, ještě taky hodně diverzifikujeme. Teď samozřejmě do toho vstoupilo Rusko, které že jo, je jako komoditní ekonomikou, dodávají ropu, dodávají zemní plyn, hodně se hraje o projekt, že jo, nějakých dalších, výstavby nějakých dalších potrubí, síla Sibiře 2, že jo, ale Čína se snaží diverzifikovat, jo, takže a šetřit si ty vlastní zdroje, pokud může a pokud je toho schopná, což je přesně otázka těch baterek, o kterých jsme se bavili, tak třeba pokud možno i ovládnout ty dodavatelské řetězce. Jo, teď nedávno proběhlo, že jo, čínský ban na vývoz nebo omezení na vývoz Germánia třeba, ku příkladu, a Galia, kde v podstatě jako čínská pozice je někde kolem 90% všech globálních dodávek. Jo. Takže jako to už se pak hraje o tom, že... Co jsou ty klíčové prvky do těch baterek právě, že? Přesně tak, jo. Takže baterky nejsou pouze jenom litium nebo jiné vzácné kovy, jako se mluví o kobaltu nebo koltanu, že ano, ale tam je celá řada dalších prvků, o kterých se nemluví a které jsou vzácné, no. Jo, a já to zmiňuji třeba právě ještě jakoby protože hodně se to jakoby odděluje, že když se bavíme o Číně a růstu její moci, tak se bavíme třeba o tom, jo, že jsou nějaké výdaje do armády, že ta Čína v podstatě je nějaké její námořnictvo je aktivnější v Jihočínském moři, že tam buduje umělé ostrovy, že jo, teď se můžeme bavit, a jak na to kouká mezinárodní právo a tak dále, ale ta čínská pozice je jakoby zajímavá, že u ní ty kroky politicko-vojensko-bezpečnostní, řekněme se, hodně propojují s tím ekonomickým rozměrem. Což je v podstatě jakoby něco, co si myslím, že my ještě tak na západě jako neumíme, jo? Že my na to nejsme jakoby zvyklí, protože ten unipolární moment konce té studené války nás postavil do pozice, kdy ty ekonomiky prostě toho západu, ať už Evropy nebo hlavně Spojených států, byly dominantní, takže jsme nemuseli moc tak jako přemýšlet vždycky, jak to propojovat. Jo? Ta Čína se tohleto nějakým způsobem, alespoň podle mého názoru, někdo to může rozporovat, naučila jakoby docela dobře a hodně to propojuje. Tak ta politická rovina to souvisí, jasně, tak to souvisí s tím, že obecně Západ se dlouhodobě spolehal na globalizaci, na ty globální dodavatelské řetězce, na to, že všechno bude fungovat skvěle. Viděli jsme COVID, začalo tady chybět několik klíčových surovin, momentálně tady chybí léky, lidé se tady proštíbí léky, část se vyrábí v Číně nebo v Indii, proto je právě ten Indopacifik klíčový, aby ty obchodní cesty byly otevřené, plus minusy té ekonomiky. Viděli jsme, když byla nehoda v Suezu, jak se tam ten tanker seknul, nebo vlastně ta velká námořní loď, jo, tak tady chyběly součástky najednou o několik týdnů, takže vlastně Čína to chápe, že je potřeba se nějak pojistit a nespoléhat se na ten globální trh, který třeba může to být levnější, nakoupit někde jinde, ale snaží se diverzifikovat. To je zajímavý. Tak Evropa taky jako tím směrem jde asi, ale asi velmi pomalu, protože co jsou ty poslední zprávy, tak ty evropské farmaceutické firmy chtějí znova otevírat jako nové podniky v Číně, že jo? Což zrovna to je asi tím, jak ta politika úplně nekomunikuje s tím evropským biznesem, no. Nekomunikuje a jako řekněme si na rovinu, že v podstatě jakoby, že jo, klíčovou ekonomikou Evropské unie, Německo a zrovna německé automobilky jako naprosto masivně investovaly v Číně. A není to jenom, že automobilky, jsou tady ten chemický průmysl, prostě takové ty vlajkové lodi toho Německa, tak investují v Číně a přesouvají tam třeba i jako výrobu ve velkém, navzdory tomu, že se teď hodně mluví, že úplně to byl takový ten decoupling, to byla ta idea už jako za Trumpa to trošku vzniklo, Biden to pak převzal, že se oddělí ty západní ekonomiky od té čínské. Velmi rychle se ukázalo, že to prostě jako nereálná představa.
tak přišel se s něčím, čemu se říká de-risking, to znamená, že se budou jakoby diverzifikovat ty dodavatelské řetězce do jiných států, což zase některé státy, jako třeba Vietnam nebo Indie, slyší rády. Přišel s tím, že i Ursula von der Leyen ve svém jako slavném projevu na ekonomickém fóru v Davosu, že v podstatě tohle to teda bude strategie Evropské unie, no ale ukazuje se, že pro tu Evropskou unii je to ještě těžší z těch jakoby důvodů, než pro tu Ameriku. Jako, jo. Protože samotný Vietnam nebo Indie mají taky své vlastní geopolitické partikulární zájmy, takže jako ta hra, že máme přátelé ve světě, to není úplně jednoduchá. My ty přátelé jako nemáme, kromě možná Spojených států, který je přítel jako v obranné iniciativě, ale ekonomicky je to silný rival, tak zrovna jako Evropa nemá moc spojenců ve světě na obchod a tak dále. No. Je to tvrdý. A to je přesně právě třeba jakoby to, co se daří v poslední době Číně. Jo? Právě oslovovat ten globální jih a viděli jsme to třeba při různých těch hlasováních i v takových těch jako opravdu mezinárodních organizacích, které jsou založeny na principu jeden stát, jeden hlas. Typicky OSN, že jo? No. Jo, přesně OSN, kde jako když se řešilo Rusko, když se řešilo teď, že jo, konflikt v Palestině, tak se jednou ukázalo, že ta podpora Západu je poměrně nízká a ty státy v podstatě buď stojí za Čínou, nebo někdy otevřeněji, někdy latentněji podporují Rusko, nebo se zdrží, ale jakoby ta jednoznačná podpora Evropy a Ameriky tam prostě není. Jo. A bylo to krásně třeba vidět, myslím, že to bylo teď v září, že proběhla schůzka právě Číny a zemí G77, že jo, jakoby združení v té původní skupiny z valného shromáždění OSN, proběhla na Kubě, kde v podstatě ten čínský delegát tam měl velmi jako takový srdeční projev o tom, že sice Čína jako ekonomicky vyrostá, ale duší stále zůstává jakoby tou rozvojovou zemí a je těmto státům blízká a nabízí jim úplně nový pohled na mezinárodní vztahy, jo, což jsou třeba i ty iniciativy poslední, které se objeví nejenom teda pás a stezka, ale ty globální iniciativy Xi Jinpinga, jo, bezpečnostní, civilizační, rozvojová, kdy vlastně Čína se pomaličku dostává do role, kdy nabízí alternativní jakoby systém mezinárodních vztahů, uspořádání světa, který jakoby opouští to paradigma, které máme, které bylo nastavené, že po druhé světové válce a hlavně po konci té studené, a nabízí alternativu, která jakoby ty texty, když by si četl, tak zní jako velmi, velmi krásně, že jo? To jsou takové jako věci, že nový mezinárodní řád bude postaven na vzájemné důvěře, respektování různých zájmů, nebude rozdíl mezi velmocemi a středními mocnostmi a malými státy. Jo, je to takové velmi, velmi jako pěkné čtení. Ta Čína je zajímavá, no, taky jak teď momentálně pracuje v těch svých nových propagandistických textech o jakém tom spojí marxismu a konfucianismu. Jo, ano, silné video. Tady je vlastně otázka, samozřejmě tohle je úplně jako na jinou debatu a o tom bychom se tady mohli bavit ještě hodiny, ale spíš jako je otázka, zdali ty čínské hodnoty jsou univerzální, jako třeba typicky ty západní a ty americké. Sami i Číňané, mám pocit, že pár let zpátky tápali, zdali chtějí šířit své čínské hodnoty, protože Číňané se vidí jako, že ty hodnoty jsou jako jejich svébytné a jsou vyhrazené pro Číňany. A teď vlastně ty říkáš, že oni přichází nebo snaží se vytvořit nějaké univerzální hodnoty pro ten systém a uvidíme, jak to půjde. No. Já jsem tohle trošku jakoby skeptický z toho důvodu a to jako trošku myslím, že střílíme do vlastních jako řád, jo, ale prostě já si myslím, že jako, že ta globalizace nepostoupila ještě do takové fáze, aby jsme si mohli říct, že budeme mít globálně sdílené hodnoty, jo. Můžeme spolu obchodovat, můžeme vytvářet aliance na základě, teď teda mluvím hodně jako nějaký jako, že neuresta, ale v podstatě na základě nějakých společných zájmů, ale v podstatě jako, když se podíváme na ty další hráče, vstupuje nám Indie, vstupují nám státy BRICS, Brazílie, že, Jižní Afrika a třeba i tyhle ty jakoby alternativní, řekněme, nebo paralelní struktury, které Čína pomáhá jakoby budovat, tak taky jako neukazují to, že by vytvořili model, který by byl sdílený. A zrovna třeba ten BRICS je úplně úžasný případ, jo? Nebo Šanghajská organizace spolupráce, kdy jako tam spolu sedí státy, které mají třeba spolu pohraniční konflikty, z Indie a Čína, jo? To dnes nevyřešený problém a zájemně se třeba vidí jako rivaly, takže jakoby ani ten model, ten zavěří na tom nějakým, řekněme, liberálním řádu, prosazovaný západem neměl univerzální hodnoty, byť jsme asi v těch 90. letech měli trošku jako tendenci to tak vnímat, že je máme, ale na druhou stranu jako ani ta Čína, a teď je otázka, můžeme se bavit, a to nikdo z nás není schopen odpovědět, jestli tomu třeba to samotné čínské vedení věří, nebo ne, ale ani ten čínský model jako není univerzální. Prostě ten svět pojede od toho unipolárního momentu někam dál.
teď se hodně bavíme právě, a teď se vlastně k té mocenské otázce, jestli tu vznikne nějaká bipolarita, to znamená, že bude ta Čína a Spojené státy jako ty dva velké póly, které spolu budou soupeřit a ten zbytek se nějak mezi ně rozdělí. Mně třeba osobně přijde asi jako lepší taková ta myšlenka, o které se mluví o nějaké jako multipolaritě, že to bude opravdu jako víc spolu, byť tyhle ty dva asi budou jakoby nějakým způsobem dominantní a mezi něma nějakým způsobem bude probíhat nějaká diplomacie. Jo. Bude to strašně těžké období, protože jako v podstatě, když si to vezmeme, tak od druhé světové války jsme nic podobného nezažili. Jako, Jo, to nám vytvořila bipolární struktura, studená válka, Amerika, Sovětský svaz, tak, pak Sovětský svaz padl a teď jako diplomaté světa čelí situaci, kterou nikdo z nich nepamatuje, nezažil a strašně se i v době hledají nějaké jako paralely, protože naposledy se vracíme někam do období před druhou světovou válkou, kdy ten mezinárodní systém nebyl tak globalizovaný, fungoval úplně jinak a nikdo moc netuší, jakým způsobem to bude fungovat. Vlastně dvě věci tady k tomu, tak jako to, co jsi říkal, že ta globalizace, jaké globálně sdílené myšlenky jako nevyšly, tak jasně to byly vždycky jakoby normativní myšlenky, normativní nápady. David Hale o tom píše, o kosmopolitní demokracii, to vše už tehdy se na to nahlíželo jako na velmi normativní texty. Druhá věc je, zmínil jsi jednu věc, a to studená válka. Ty jsi v nějakém ze svých textů nebo komentářů psal, že bychom neměli hledat podobnosti nebo jakou analogii mezi studenou válkou, která probíhala mezi Washingtonem a Moskvou a mezi jakousi studenou válkou, která probíhá, nebo kterou někteří nazývají, že probíhá mezi Washingtonem a Pekingem. Proč teda myslíš, že bychom tam neměli dělat to rovnítko? V čem jsou ty odlišnosti? No, proč bychom neměli ten termín používat na rivalitu mezi Spojenými státy a Čínou? Jak to vidíš? Jsem rád, že to říkáš, o tom jsem vedl dlouhé debaty s mnoha synology. Jak jestli to jsi schopný, tak jako v kostce shrnout. V kostce, je to na dlouhou debatu, já řeknu jeden argument, který dle mého názoru je takový ten nejsilnější a který já používám a to je v podstatě ten, že v době studené války, tak jak ji známe, a té bipolarity mezi Spojenými státy a Moskvou, tak opravdu jsme měli, řekněme, dva jakoby dominantní hráče, kteří byli dominantní politicky, vojensky, ekonomicky a ten zbytek v podstatě, dobře, Evropa se připojila ke Spojeným státům a zbytek světa ne, že samozřejmě neexistoval, ale jejich hospodářská, politická a i vojenská síla byla zanedbatelná. Měli jsme tu hnutí nezúčastněných, které nějakým způsobem se snažilo tvořit vlastní agendu, později se ukázalo, ten třeba z Jugoslávii, že jo? No, přesně tak, ale minimálně jako v momentě, kdy třeba Indie podepsala, že jo, přátelskou smlouvu se Sovětským svazem v roce 71, tak se ukázalo, že prostě ten model jakoby nefunguje. Ale šlo o to, že ten třetí svět, když to takhle nazvu, což je že terminologie té studené války, tak v podstatě on byl strašně slabý. A my už téhle situace nejsme, pozor, jo. My tu máme máme tu Spojené státy, máme tu Čínu, ale máme tu třeba Indii, jo, a Indie masivně zrůstá ekonomicky. Dokonce teď Modi oznámil, že v podstatě jeho cíl je do konce téhleté dekády se stát třetí nejsilnější ekonomikou světa. Zároveň Indie... Mají přes miliardu lidí, jo, tak jako... Přesně tak, je to nejlidnatější stát. Zároveň Indie jako už začíná mít velmi aktivní zahraniční politiku, jo, jako baví se o rozvoji. Najednou prostě ta země, která byla banána jako rozvojová a v našich možná jako mindsetech je pořád chudá, tak začíná vytvářet vlastní programy, začíná mít nějaký Act East prostě program, jo. Tam jsou pak vlastně jakoby brutální rozdíl mezi HDP na hlavu a HDP jako globální. Přesně tak. Ale HDP americký, tak jsou stejný, ale HDP na hlavu, tak ano, ale jako, no. Když to řeknu jako o HDP na hlavu se nehraje v mezinárodní politice. Ne, jasně, okay. Jo, takže, a najednou jako je to prostě další státy, je to Jižní Afrika, je to Brazílie, prostě jsou to i takový ty middle powers, že jo, Saudská Arábie, na vzestupu. A ten svět najednou, říkám, nezapomínáme i na Japonsko třeba, to je hodně přehlíženo, vždycky říkám, hele, pořád je tam, jako jo. A tyhle ty státy v podstatě jakoby vytváří nějaký systém, který jakoby si úplně nerozpadá jenom do nějakých těch dvou velkých skupin. Někdy spolu soutěží i v rámci třeba těch vazeb, kdyby jsme předpokládali, že budou spolupracovat, že kde tam bude jakoby jasnáta, tak vidíme třeba nějaké rozdíly a z tohoto důvodu v podstatě jakoby dle mého názoru ta analogie s tou studenou válkou nesedí. Jo? Ono třeba jako, já vždycky, když řeknu někde, že to spíš vidím na vznik nějakého postupného multipolárního světa, tak někteří lidé se trošku jakoby dostanou husí kůži, protože ten jako pojem, byť ty víš, že je to prostě jeden z základních pojmů, že jo, jako teorie mezinárodních vztahů, tak se dostal
řekněme, projevů ruských a čínských politiků. Takže tím pádem jako někteří to prostě berou tak, že jakoby člověk přijímá tu propagandu, a říkám, nikdo nepřijímá propagandu, je to samozřejmě, že úplně normální pojem, s kterým se pracuje, akorát se tam prostě dostal, ale nějakým způsobem jakoby reflektuje tu realitu. Já neříkám, že ten systém je multipolární, protože pořád jakoby ta dominance Spojených států tam je, stejně tak i Číny, ale ty ostatní hráči prostě se rozbíhají velmi rychle a budou hrát čím dál tím výraznější roli. Když jakoby, omezit naše vnímání na to, že tu jsou dva bloky, je nejenom jakoby, že to neodpovídá realitě, ale strašně by nás to poškodilo, protože by to najednou jakoby nás omezilo naší diplomaci a omezilo to naše schopnosti, jak hledat ty spojence a jak ukázali třeba ty hlasování, že v OSN valném shromáždění a dalších orgánech, tak my je budeme velmi potřebovat. Napadá mě celá řada jako dalších věcí, jo. Celá řada dalších témat, které bychom mohli otevřít. Ale takhle k závěru si nemůžeme vynechat to. Ty jako dlouhodobý pozorovatel Číny, jak hodnotíš vůbec čínskou pozici v souvislosti s izraelsko-palestinským konfliktem? Jak Čína na to nahlíží? Jestli jsi schopen to tak jako v krátkosti shrnout, jak to vidí, nebo jaký na to má pohled? Tak Čína do určité míry jakoby řeší drobné dilema, jak se zachovat, protože právě ta její reakce všichni víme, že byla taková, jakoby, řekněme, spíše podprahová, nebo možná měli mnozí vyšší očekávání na základě toho, že se Číně podařilo, že by jakoby ten majstrštyk, kdy obnovení, že, diplomatických vztahů mezi Iránem a Saudskou Arábií, a mnozí od toho pak čekali nějaký další přístup. I k tomu Čína někdy byla vyzývána. Když jsem si třeba četl nějaké reakce jakoby izraelských komentátorů, tak ty vyloženě říkali, kde je Čína, jo? Kde je Peking, když se teď právě ve vztahu i těm globálním iniciativám, o kterých mluvil, mírových a tak dále. Čína má ten jakoby problém, že ona řeší svoje rozpor mezi ekonomickými potřebami a potřebami, řekněme, ideovými a geopolitickými. Ty ekonomické potřeby samozřejmě vyplývají z toho, že Izrael je strašně zajímavý trh, je obecně strašně zajímavý hráč pro Čínu z hlediska jako svého vyspělého výzkumu, co se týče, já nevím, umělé inteligence, že jo, kvantových počítačů, ale i třeba vojenské techniky, protože Izrael existují spekulace o tom, že Izrael byl ochoten prodávat některé jakoby know-how vojenské i Číně i v době, kdy třeba Spojené státy už tak nečinili. Můžeme se bavit, jestli se tak stalo nebo ne, to asi jako nikdo z nás tady teď jako nerozousne, ale v podstatě jakoby ty zprávy byly. Takže tohleto Čína řeší. Na druhou stranu, jakoby ta ideologická afiliace s Palestinou je jasná. Jo? Jako Mao Tse-tungova Čína byl snad, pokud vím, snad dokonce i první nebo jeden z prvních jako mezinárodních aktérů, který podpořil třeba organizaci pro osvobození Palestiny, když vznikla. Jo? Já si Arafat jezdil do Pekingu a Mao Tse-tung s Chou En-laem ho tam objímali a hovořili o tom, že v podstatě... To si vybavuju ty fotky, no, to je pravda. No. Jo, že v podstatě jakoby že bojují proti stejnému nepříteli, což tehdy byla imperiální Amerika a tehdy už v čínských očích Izrael byl vnímán, že je součástí téhleté osy, byť se můžeme bavit o tom, že asi ty vztahy tehdy ještě nebyly úplně tak jako jasně dané, jo, ale takže ten pohled byl, ten přetrval dál, v roce 88 ku příkladu Čína uznala Palestinu jako nezávislý stát, často podporovala rezoluce, které vyzývaly třeba Izrael, aby se vrátil k těm hranicím z roku 67. Takže to pokračovalo dál, dokonce byl i nějaký plán na to, že by Čína měla jakoby vyjednat mír a nějaké dlouhodobé řešení mezi Palestinci a Izraelem. To myslím, že dokonce v roce 2017 tam došlo k nějaké schůzce v Pekingu neoficiální zástupců obou států. Čína dlouhodobě i teď vlastně v těch reakcích říkala, že podporuje takzvané dvoustátní řešení, to znamená, aby Palestina měla svůj stát a Izrael svůj. Každopádně tohleto tam trvá, plus Čína jako zároveň rozumí tomu, že ona si nemůže moc nepřátelit ten arabský svět. A sám ví, že třeba i některé státy jako toho arabského světa taky úplně neví, jak se k tomu zachovat, protože potřebují nějakým způsobem, že ho dát najevu tu lojalitu. Zároveň vědí, že jako vzrůst nějakého nebo přerůstění tohohle konfliktu v nějaký regionální konflikt by bylo zničující pro všechny. A zároveň v mnoha ohledů, že jakoby váhají. A Čína v tomhle má samozřejmě podobný problém, protože ona si potřebuje zachovat jejich podporu i z hlediska těch dodávek, ať už je to ropy, zemního plynu a tak dále. A samozřejmě krizový scénář pro všechny je uzavření Hormuzského průlivu. To by bylo pro všechny velká tragédie, to ví Západ, to ví na druhé straně. A proto jakoby lavíruje, takže ten jakoby nějaký iniciativy tam jsou, dokonce proběhla i schůzka vlastně envojů Ruska a Číny v Kataru, kde se tyhle dva státy bavily o tom, že by chtěli jako do budoucna
nějakým způsobem koordinovat svoje kroky, co se týče Blízkého východu i ve vztahu k Palestině, a Putin jednoznačně řekl, že stojí jakoby za Palestinci, byť nějaké drobné odsouzení třeba jakoby těch akcí Hamásu tam bylo, což se nestalo v Číně. Jo. Jako u toho Ruska je to zajímavé, že tam nastal jako zásadní obrat vůči Palestincům. To jako Rusko dlouhodobě jako nějakým způsobem podporovalo Izrael, měli spolu poměrně dobré diplomatické vazby, ale asi je to souvislosti s tím, že zkrátka Izrael nepodpořil jako tu ruskou invazi nebo odsoudil tu ruskou invazi na Ukrajinu a tak dále, tak jako Rusové se to vyhodnotili jinak. A u těch Číňanů tam je ještě otázka, protože zase Číňané jsou velcí jako pragmatici, tak ono možná, když dojde na lámání chleba, tak si vyberou nakonec ten Izrael, že jo? Takže možná tak to nějak diplomaticky... Tam uvidíme. Možná to, co vidíme na té formální rovině, ale otázka zákulisí, jestli Izrael neřekají, hele, my to tady prostě musíme hrát na té formální rovině, ale pro nás jsou klíčové prostě vazby s váma a také to pravděpodobně dělají i ty arabské státy, že formálně to osoudí, protože musí držet jednu rovinu, ale v zákulisí si přejí, aby to rychle skončilo a mohli s Izraelem dělat velký biznis, že jo? No, tak... Přesně tak, jo. Já jsem teda měl četl jeden docela pěkný komentář, kdy ten autor, si bohužel to nespomněl na jméno, tak psal, že vlastně Číně nejde ani tak o Palestinu, protože pro Čínu je Palestina jenom jakousi bránou k Blízkému východu. Asi, no. Jo, a že ty klíčové vztahy jsou prostě s těmi ostatními velkými aktéry, kteří mají že jo, zajímavější ekonomiky, jsou schopni dodávat ty nerostné suroviny. Zároveň jsou, a to je třeba zajímavé i pro Rusko, velkými v podstatě zákazníky, co se týče zbrojního průmyslu, že jo, což už začíná být zajímavé i u té Číny. Takže já říkám, je to spíš taková, asi jako taková, jako řekl bych, pro Čínu trošku nepříjemnost, kterou upřímně řečeno možná si myslím, že trošku doufá, že se brzo vyřeší sama bez toho, aby tam jakoby ona jako velmoc musela nějak extra a viditelně zasáhnout. Taká je zákulisní diplomacie a že tam určitě probíhá, to je jasné, o toho my nevidíme, ale pro Čínu je jakoby obecně, jo, to není jenom Blízký východ, pro Čínu je strašně důležitá a to ona zdůrazňuje i v těch dokumentech a i v těch svých politikách, jakoby stabilita v těch klíčových regionech, kudy jdou ty klíčové dopravní tepny. Jo. Takže ona samozřejmě jako pokud bude potřebovat řešit některé své otázky územní i ve svém okolí, tak samozřejmě tam to riziko vzniku konfliktů nějakých, i třeba nedorozuměním samozřejmě je, ale pro Čínu obecně je důležité, aby prostě ty základní trasy byly stabilní a fungovaly. Takže... No, probrali jsme jako celou řadu témat. Ještě tady mám list spoustu dalších témat, které jsme neprobrali, což na druhé straně není špatně, protože aspoň máme celou řadu dalších jako témat do dalších podcastů. Rozhodně by byl rád, kdybych si přišel i v budoucnu a probrali bychom nějak zevrubně tu Arktidu. Zajímavé téma. V Čechách se o to jako nikdo nezajímá, přitom ta Arktida je klíčová a má i dopady na obecně na český průmysl. Vesmírná bezpečnost. Čína tam velmi zasahuje. To je taky na další podcast. A teď už na to úplně nemáme čas, ale příště to rozhodně musíme probrat. Pokud vás posluchače a posluchačky zajímá to, co Honza píše, tak Honzovi články můžete pravidelně číst na serveru info.cz, na serveru E15, jestli se nepletu, tam často taky publikuješ na E15. Zároveň také publikuješ vlastně na novém projektu sinospark.net se kyní z Vídeňské univerzity, se synoložkou Tinou Wilchmayer. Dávám link pod video. A také vlastně Honzu můžete sledovat na Twitteru, na Facebooku Jan Železný komentáře a na LinkedInu pravděpodobně. Tam nejsi úplně tak aktivní, ale Twitter, Facebook, tam seš aktivní výrazně. Honza produkuje pravidelné komentáře, takže pokud chcete mít co nejaktuálnější informace o současné Číně, sledujte Jana Železného. Honzo, já ti děkuju. Budu rád, když přijde. Děkuji za pozvání. A všechny linky budete mít jinak pod videem a můžete se těšit na další videa, které s vámi plánujeme a příští týden zabrouzdáme opět do Blízkého východu. Takže ještě jednou, Honzo, díky a přeju děkuji za pozvání a hezký den. Hezký večer. Díky moc, Honzo. Měj se fajn. Taky, čau.